Pořízení kuchyně je napínavý zážitek. Pro většinu lidí jde o centrum domácnosti a o velkou investici. Především ji ale budete intenzivně používat. Proto je důležité, aby byla nejen krásná, nýbrž i praktická. Krásná, to je pro každého něco jiného, ale praktická, to je pro všechny stejné. Otevřít, zavřít, nahoru, dolů, ven, dovnitř. Vše je neustále v pohybu. Pomůcky, potraviny a především vy sami. Je neuvěřitelné, kolik věcí se musí do kuchyně vejít, v tomto případě 250 kg, čtvrt tuny. A kolik toho tady nachodíte? V tomto případě za 15 či více let používání kuchyně až 2000 kilometrů. Pro firmu Blum, výrobce nábytkového kování, má snadno vytvořená praktická kuchyň 3 hlediska. Plynulost, snadná a plynulá práce, prostor, dostatek úložného prostoru, pohyb, vysoký komfort pohybu. Tady k tomu najdete spoustu nápadů. Porozhlédněte se. Připravte si na nákup kuchyně a nechte se inspirovat. Plynulé pracovní postupy jsou pro praktickou kuchyň důležité. Mělo by se vám tu pracovat v pohodě. Uvažte, co vlastně v kuchyni denně děláte. Neustále se tu opakují ty též úkony. Jak vám při této činnosti pomůže dobré vybavení kuchyně? Na to se podíváme s naší odbornicí z firmy Blum. Dobrý den, moc ráda. Jak to, že ti to šlo tak rychle? Úplně jednoduše. Všechno mám tam, kde to potřebuji. A vše je dobře přístupné. Vzpomínáš si ještě na tuto situaci? Ano, to byla docela fuška tu misku vyndat. S výsuvy to jde mnohem snadněji a ty jsou nejenom ergonomicky výhodné. S vnitřním členěním si vše dobře uspořádám a rychle najdu. A co v horních skřínkách? Tam zajišťují přehled a dobrý přístup výklopy. A nic nestojí v cestě. Jasně, chápu. Když mám vše dobře přístupné, jak zajistit, abych to našel tam, kde to potřebuji? Nejlepší je promítnout si v duchu každodenní činnosti v kuchyni. Kde máte hlavní pracovní desku? Je dost velká a má aspoň 90 cm. Potřebujete místo pro nože, misky, prkénka a tak dál. Tak můžete celou kuchyni rozdělit do zón. Co to je za zóny? Tak u nás nazýváme jednotlivé pracovní prostory. Říkáme jim zásoby, ukládání, mytí, příprava a vaření pečení. Aha. Rozdělením do zón ušetřím námahu a čas. Přesně. Při práci ale musím dát pozor na hodně věcí. Jednoznačně nejlepší je, pokud si promyslíte, co v kuchyni nejčastěji děláte. Dbejte na to už při plánování kuchyně, aby později vše našlo své místo tam, kde to potřebujete. A vytvořte si optimální přístup s pomocí výsuvů, výklopů a vnitřního vybavení. Prostor. Pro praktickou kuchyň je důležitý dostatek místa pro vše. Není nic horšího, než když až při ukládání věcí do nové kuchyně zjistíte, že se vám tam vše nevejde. Tento problém zná i naše specialistka z firmy Blum. Stává se to překvapivě hodně lidem. Většina by si přála více úložného prostoru. Ale kolik místa je potřeba, to se u každého individuálně liší, ne? Ano,
Osobní potřeba místa se může velmi lišit. Záleží na životním stylu, na zvyklostech při vaření a nakupování, na velikosti rodiny. Užší výsuv na kořenky je pro toho, kdo nevaří často nebo má málo místa. Majitel levého výsuvu má určitě rád náročné vaření. Široká skřínka na nádobí se hodí pro velkou rodinu. Zvážit tyto věci je důležité před pořízením kuchyně. Dobře vím, kolik místa potřebuji, ale místnost pro kuchyň má jen omezenou velikost. Jak místo, které je k dispozici, optimálně využít? Stávající úložný prostor se dá snadno zvětšit, i když místa je tu pořád stejně. Hned vidím, jaký objem prostoru mám k dispozici. Tam už se něco vejde. To ano, ale místo 2 úzkých výsuvů mohu využít jen 1 široký. A hned je tu víc místa. Vejde se tam ještě víc? Ano, tady máme standardní výsuv s relingem. Pro srovnání je tu vysoký výsuv s uzavřenými boky. Vše bezpečně uložíme a především získáme mnohem více místa navíc. Tady máme obyčejnou zásuvku. Mám-li místo, mohu tu použít hlubší zásuvky. Tak bude k dispozici víc úložného prostoru. Zajímavé. Malými změnami výšky, šířky a hloubky jsme získali hodně místa. Můžeme ale vytvořit i nový úložný prostor. S pomocí důmyslných a chytrých řešení vznikne úložný prostor tam, kde žádný nebyl. To je dobré, tady je využit každý centimetr. Praktické skřínky mohou stát i v rohu, nebo do nich uložíme zásoby. Takže přesně si promyslete, kolik místa budete ve vaší kuchyni a pro co potřebovat. A sdělte to poradci v kuchyňském studiu. Využijte každou příležitost k získání úložného prostoru prostřednictvím vysokých, širších nebo i hlubších zásuvek. A především ta speciální řešení. Ta opravdu stojí za úvahu. Pohyb, tedy vysoký komfort pohybu, je pro firmu Bloom důležitým hlediskem praktické kuchyně. Každý pohyb by tady měl být lehký a příjemný. Na čem přitom záleží? Dobrý pocit při používání kuchyně nezávisí jen na designu nebo povrchových materiálech. O dobrém pocitu často rozhodují malé detaily. Způsob obsluhy a ovládání nábytku. Není pohyb jako pohyb. Pohyb nerovná se pohyb? Například výsuvy otvíráme denně velmi často. Většinou jsou plně naložené. O to důležitější je, aby se i tak pohybovali lehce a byli stabilní. Naše vodící systémy unesou bez problému až 65 kg a výsuvy se přitom zlehka otvírají a zavírají. Komfort pohybu závisí i na dobrém tlumení. To se dnes považuje za samozřejmost. Člověk si zvykne na komfort a už jej chce mít navždy. Pohyb, dovírání, existuje také něco zvláštního pro otvírání? I to by mělo fungovat naprosto jednoduše. Prostě se někde dotkněte. Jedno kam. Aha, to je paráda. Tak to je elektrický způsob otvírání servo drive. Výsuvy se úplně jednoduše otvírají lehkým dotykem. To se týká i výklopů. I těžká čela se otvírají velmi lehce a zavírají na stisk tlačítka. Takže už žádné nedosažitelné čílko. Velmi praktické. Dbát se musí opravdu na hodně. To je pravda. Takže náš tip? Až si budete kupovat novou kuchyň, vyzkoušejte si svůj pocit z nábytku. Otestujte všechny funkce a pak se rozhodněte. Buďte otevřeni novým technologiím a vyššímu komfortu. A to nejdůležitější. Rozhodněte se proto, z čeho máte nejlepší pocit.